Poslední reportáži se vydáme za cyklisty, kteří bojovali o body do Slezského poháru amatérských cyklistů. 2. května otevřeli cyklisté amatéři 13. ročník Slezského poháru prvním závodem. V neděli 20. června přijelo 110 silničářů na 8. závod poháru Podjavorový, který se jel zároveň jako součást krajského poháru dospělých a Moravskoslezského poháru mládeže. V nepříliš vlídném počasí čekala časovka s hromadným startem do vrchu. Letošní Tour de Javorový byla k cyklistům ohleduplnější. Její start byl oproti loňsku přesunut a tak trasa získala o necelé 4 kilometry jiné parametry. Přesto její délka 5800 metrů s převýšením 440 metrů vzbuzovala respekt. Každý kopec má svoje parametry, má různé specifika, každopádně roli hraje i počasí. Závod je dost těžký, protože je krátký, 5,8 km, jede se rychle, je to pořád do kopce, Javorov je fakt dost, lze ho přirovnat skoro k Lise hoře, jenomže to je o polovinu kratší. Třinecká cyklistika zastoupena v elitních mužských kategoriích nebyla. Naopak v mladších a starších kategoriích bylo na startu hned několik horkých favoritů na vrchařské vítězství. V elitní kategorii žen to byla teprve 17letá Michaela Sikorová, nejmladší mezi ženami. Mezi muži pak Karel Rucky, Tomáš Kantor, Miroslav Sikora a veteráni nad 60 let Vlastimil Šlonc a Petr Veselý. Mezi ženami kategorie B nad 30 let reprezentovala Třinec tentokrát jediná žena Karin Kurová. Sezona je slabší, počasí moc jakoby nepřeje, takže já třeba osobně nemám moc natrénováno, takže jedu si to jenom tak vyloženě užít. Já budu spokojená, když dobře dojedu a dám to pod 28. Můj cíl je 27,50. Absolutním vítězem letošní Tour se stal Pavel Cimbálník z Hulína s časem 18:37. Z třineckých Michaela Sikorová zajela čas 26:06 a obsadila druhé místo v elitní kategorii žen. Karin Kurová se do svého plánovaného času nedostala. Na vrcholu byla za 29 minut a 35 vteřin, což stačilo na 4. místo. Skvělý závod odjel i Karel Rucky, který s přehledem v kategorii mužů D 50 až 59 let zvítězil s více než minutovým náskokem. Pro třinecké elitní kategorii veteránů ovládli Vlastimil Šlonc, vítěz závodu, a třetí Petr Veselý, který se v celkovém hodnocení Slezského poháru propracoval na 4. místo.